Čaute lidi, tady je můj kamarád Ali a Čau. dávajte mi odběr, like jemu taky a jdeme hrát. Díky za takový pozvání. A jdem hrát. Jo. Já jsem vybral takovou hru. Já se jmenuje Mr. Mix teda, ale jako, no, bojím se trochu toho. Taky. Ne, já tam nechci nějakého boxe. Dělej, víš pryč. Jseš pryč? Jo. Třeba tady pojď. Jo, tak já jdu k tobě. Dělej, běž tam. Ne, Tak. jsme tam nikdo nepřijde. Jestli tam někdo přijde, tak já už nevím. Tak, dobrý. No, jsme tady jenom dva dobrý. Jo. Chill, to je v chillu. Prostě nejlepší. Tak čekáme hodinu tady. Skipni to. Tak já to vyšperhuju, nebo ty? Tak já a... Počkej. Tak. Tak to udělej. Ok. Pojď za mnou. Co to nemáme udělat? Jo, vystříhnout, jako vzít ty nůžky a vystříhnout ten provaz. Pro ty nůžky, Jo. Tam nechoď. OK. Mám to. Čau. Ty, co to bylo hnusná. Spadnu. Tak jdem. Dej si sprint a jdem. Já jsem normálně bapé. Tak. A tady to asi máme Já vzít. to vemu. Jo, vem to. Tak. Aha, já jsem na to chtěl udělat prank. Haha. Teď má na kanále, tam má short, jsme udělali spolu. Jo, short. A tak doufám, že... Jo, tam musí spadnout. Já vím. Jo, klidně. Jo. Lidi, já se vám omlouvám za takový střih, protože Jo. rovná, no to je jedno. No ne. Že ty máme fakt otravou u těch videí. To je hrozný. Ne, dotýkej se toho pavouka. Aha. Jo, tady to. A ty tady bude nahoře ten blbeček takový, víš, co Jo. No, asi bude chtít rozbít sklo, no. No, on to chce rozbít. To má toho mlátí normálně, jak kamo Rocky Balboa. Jo, skipni to. Co máme dělat? Já vím, co máme dělat. No. 0, to je OK. 1. 0, 1. 0, 1, 7. To je asi Jak to víš? Aha, to je po těch televizích, ne? Jo. 0, 1. Počkej, ty jsi tam dal 071. Ne, 0, 1, 7. Aha, jsem to asi blbě viděl. A ne, jakože ono to také je, chápeš, ale... Op. Vlastně teď budu Spiderman, čum. A já zase tady. Ne! No ty tak, no. Ne, ty jsi spadl, jsi tak trapnej. Ty tě pojď nahoru. Já na tebe čekám, dělej. Pojď. Tak a tak. V tom si. Tak, dobrý. Já to teleportu. Zatím na to. ani jednou jsme neprohráli. Vůbec ne, jo. Vůbec si to vždycky neskazil, když tu hru ještě neznal. No, tak to jo. A klíč musíme najít. Klíč? No, klíč. Nějaký. Jo. Akorát, že vůbec, protože... Jo. Akorát, že vůbec, protože my tam mít musíme. Tady... Koukejte lidi, on tady bude prostě s takovou... On nám něco udělá, ne? Jo. Jo. Fuj! Asi okurky, no já. Teď se toho staru. Pojď, rychle. Bum! Kamu, já jsem normálně parkourista, pojď rychle. Už taky seš... Jsem, ne? Jo. Už taky kousačku máš? Jo. Mám. Já co to dělám za meko? A tady nezhebni, prosím. Skoč. Ještě skoč. Tady se nezapínej sprint, ok? Ještě tam nechoď. Nechoď tam. Počkej tady prostě. Šujem, co se stane s tebou jinak. A jo. Tak teď. Pojď, teď. Musíme rychle, pojď. Nezabavej, pojď.
ten blesk tam. Kamo, aby jsme byli tak dobrý. Že jo, my jsme fakt dobrý. Ty jsi to zkazil, aha. Nevadí. Proč jsem to já zkazil? To by trafil Jo, ten blesk. já jsem asi neviděl to, ten Ne, tam nechoď. Tady. Já jsem se ani tam nepodíval. Daj. Tak. A ještě nejsem na té kouzečky. Tam jsi na té kouzečce? Ne, tak on tam jdu. Tak jdu. Já jsem tady. Já už jsem tam. Uvom. Musíme dávat jako pozor. Teď já už to chci zvládnout. Taky. Nechci být zatrapák. Tady na tady to pojď. Třeba lidi to dají mě jak nic. No právě, my jsme tak krásně. Aby. Ještě tam nechoď. Budeme tam až po druhý, jo? Pojď. Budeme tam teď. Pojď. Běž. A stůj. Ne, běž, stůj, pojď ke mně. Ty jsi debil. Promiň, pardon lidičky. Ty jsi blbej. A tak nás ještě nezabije, ne? No nezabije, ale máme poslední jeden život. Já si myslím, že tam máme jít ještě na ten. Ne. Pojď, já už jsem na té kouzačce. Teď jsem na té kouzačce. Jsi aspoň na té kouzačce. Teď jsem. Taky. Tak by to fakt úplně brzo připomeň. Ok. Tak, Tak. pojď ke mně, takhle. No, Ještě pojď sem. Tady. no. Ještě tam nechodíš. Počkáme chvíli, ještě chvíli počkáme, ok? Na co? Ne? Jo, dobrý. Chápeš, víš co? Teď. Aha. Ať. A tady stůj. Jo. Ty jsi takový štěstí. Co? Když mám trefovat. Teď co tady ty blesky? Teď? Rychle, pojď. Ne. Pojď rychle, až sem musíš, pojď. Ale kamo, víš jak jsi to nedal málem? Prostě ty kameny jsou takový ty malý kameny, no. Lidi by si- my se s váma by se loučíme. s váma Jestli loučíme. chcete pokračovat, tak nám musíte dát, tak teď na tady tom videu musí být hnusný. aspoň 5 lajků, takže Jo, aspoň tak. 5 lajků, jestli tady bude, tak to dohrajem a čau. Čau.